Jo. To, co ale určitě platí, a za to bych já dal klidně obě ruce do ohně, že ten fundament je takovej, že ty peníze se dál budou znehodnocovat, že ten globální systém prostě musí projít nějakou transformací a že minimálně po tu dobu to zlato výrazně bude na to reagovat pozitivně. To bych se jako troufl říct. Ale jestli jako Donald Trump spustí něco zítra, nebo za týden, nebo třeba vůbec ne, to nevíme. My můžeme říci, v tuto chvíli se nám zdá pravděpodobnější, že do toho spíš půjde, než nepůjde, protože je dost jako v takový komplikovaný situaci a zjevně asi navíc ještě někdo ho nějak jako řídí nějakým směrem a asi... Možná i vydírá. No. Možná ho tak nějak vydírá, protože to, co dělá, nedává jiný moc smysl. Je prostě potřeba zatnout zuby a snažit se co nejvíc připravit. Je to jedna věc, ty máš to hezký tričko, my jsme se o něm bavili. Jo, vidíš. Mimochodem, konec konců, ano, inteligence je schopnost se adaptovat vůči změnám. Jiří mluví dneska v kódech, jo, ale je to přesně o to. Intelligence is the ability to adapt to change. Takže ta adaptabilita, to je to klíčový, že my i na ty kritické věci se můžeme adaptovat. To je, myslím, to dobrý na tom špatným. A pak je ještě jedna dobrá věc, podle mě, taky se možná shodneme, že padají ty masky, jo? Že prostě lidé neustále čekají nějaké spasitele, ale ty masky padají. Je úplně skvělý, aby se lidi uvědomili, že nejsou žádní spasitele, na který bychom měli čekat. A až to lidi pochopí, že a my jsme, myslím, oba to jako byli velmi jako pozorní k Donaldu Trumpovi, jeho politice a tak dále. K Izraeli jsme pozorní dlouhodobě a těm všem věcem, takže to jakoby víme. Ale až to lidi si uvědomí, že hra končí, když přestane mít hráče, tak to bude to nejlepší, co se může stát. Tak jestli tohle tomu pomůže, že ty masky jako padají, těch lidí, že vidíme ty loutky, že vidíme ty zájmy v pozadí a ty lidi pochopějí, že nemůžou na nikoho čekat, ale že musí začít se chovat sami jinak, jiným způsobem, tak to bude skvělý. Právě součástí adaptace na ty změny je i to, že se lidi začnou dávat víc dohromady. O tom jsme už bavili několikrát. Já si myslím, že ta doba, která přijde, tak bude velkou výzvou pro to, aby si lidi uvědomili, že mít někde v zemljance jídlo na půl roku je nesmysl. Že stejně z ní jednou budeš muset vylízt. Jo? Je to tak. Jo? Mít něco ve zlatě, OK, může to pomoct v momentě, kdy prostě se ten svět zase začne vracet někam 100%. na nohy, ale stejně to nejdůležitější budou lidský vztahy. Lidský vztahy. A nenechat se, nenechat se rozdělovat. Já to říkáme pořád, říkám to i dneska, to chci říct. Nenechat se rozdělovat těmi médii, že se budou hádat kvůli Babišovi, Fialovi, Trumpovi, Netanyahuovi, Putinovi, já nevím komu. To je jenom prostě hra na tu dualitu, nikam to nevede, není to v našem zájmu. V našem zájmu je mít skvělý vztahy navzájem, mít se dobře, mít harmonický, prostě rodinný věci a jako být šťastní vlastně, to je na našem zájmu. Přesně tak. No a aby jsme toho mohli docílit, tak musíme být hlavně v tuhle dobu odolní. Takže budujte si ty své komunity. Často toho mohou být i lidé, kteří jsou vašimi sousedy, možná třeba mají i jiný názor na některé politické věci, ale jestli můžete, tak se aspoň s nima domluvte a řekněte si, hele, nebudeme se bavit o politice, tam to vidíme každý jinak, ale pojďme se domluvit na tom, kde si můžeme normálně pomoct. A já si myslím, že to časem tahle situace zakope spoustu vykopaných příkopů. Věřím tomu. A že vlastně tohle bude tak úžasná výzva pro lidi, aby jsme si uvědomili, jak křehcí jsme, když jsme rozdělení a sami, že možná se nic lepšího v tuto chvíli nemohlo stát. Souhlasím. Tak děkuji za rozhovor a někdy příště zase o zlatě. Velmi rád. Mějte se a přemýšlejte nad tím.